News. Rozhodnutí prezidentky Čaputové o zastavení vojenské materiální pomoci Ukrajině je logické vzhledem k výsledku slovenských voleb. V partii Terezie Tománkové to řekl europoslanec Tomáš Zdechovský. On a většina hostů pořadu ale věří, že budoucí slovenská vláda nakonec názor změní a bude podporovat Ukrajinu stejným způsobem jako většina dalších unijních států. Výsledek slovenských voleb se už stihl promítnout do postoje země v zahraničních otázkách. Po vítězství smeru Roberta Fica dala prezidentka Čaputová stopku zbrojním dodávkám na Ukrajinu. Rozumím mu v souvislosti s tím, co se dělo a děje na Slovensku, s tím, jak byla vyhrocená situace, musíme říct, že ta vojenská pomoc, kterou Slovensko vlastně chtělo poslat na Ukrajinu, výrazně nezvrátí průběh té války. A myslím, že prezidentka Slovenska po dlouhé době udělala něco, co chtějí její občané. Podobná slova slyšíme i Polsku, vláda je tam pod tlakem pravicových strán. Kde dostane se tato plížová nespokojenost s pomocí Ukrajině i sem do Česka velmi brzo? To nevím, já pevně věřím, že ne. Já to, jak když vidím, jak my pomáháme Ukrajině a Ukrajincům nejenom s dodávkami zbraní, ale hlavně s humanitární pomocí, tak to je neskutečné. Držíme s Evropskou uní v tomto ohledu. Snažíme se pomoci Ukrajině v rámci našich možností. Věřím, že ani Slovensko nebude do budoucna výjimkou, když teď to vypadá třeba jinak. Podle poslance opozičního hnutí Ano, Patrika Nachera by kabinet Petra Fialy měl v otázce podpory Ukrajiny lépe komunikovat. Zámě je to spíš o tom, aby vláda byla schopná tohleto komunikovat s veřejností a jak je možné, že na jedné straně se bude masivně zvyšovat daně, škrtat a na straně druhé se budeme angažovat více, než třeba bohatší sousedé. Bývalý ministr zahraničí Lubomír Zaorálek si myslí, že rozsah pomoci Ukrajině bude velkým tématem napříč všemi státy Evropské unie. Bruselská kasa a kasy jednotlivých států totiž nejsou bezedné. Josef Mádle, CNN, Prima News.